Dobrý den, vážení a milí diváci našeho pořadu politickaosobnost.cz. Mým dnešním hostem je pan Ondřej Liška, předseda strany Zelených. Pane Liško, vítám vás u nás. Dobrý den, díky za pozvání. Tak, pane Liško, chystají se parlamentní volby v říjnu. Jak jste na ně připraveni? My jsme na ně připraveni, myslím, docela dobře, protože od chvíle, kdy jsme odešli ze sněmovny v roce 2010, tak jsme nezaháleli. Vlastně ty 3 roky jsme strávili tím, že jsme velmi tvrdě pracovali na komunální úrovni. Zelení mají několik stovek komunálních zastupitelů, zastupitelek, máme 20 starostů, starostek, místostarostů. Máme taky 2 senátory zvolené s podporou strany Zelených, Eliška Wagnerová a Libor Michálek. Ano. A taky máme krajské radní, například v Libereckém kraji. Takže my jsme jako strana nezaháleli, zapustili jsme kořen natrvalo v komunální krajské politice a v Senátu a začali jsme se na vlastně volby připravovat už někdy na sklonku minulého roku, takže ve chvíli, kdy přišla zpráva o těch předčasných, tak jsme nebyli úplně nepřipraveni, jenom jsme to museli zredukovat do kratšího časového úseku, ale vlastně připraveni jsme. Připraveni jste, na druhou stranu politika vás, předpokládám, vás osobně ty poslední 3 roky neživila. Vy jste předtím byl ministr a poslanec. Co jste dělal tu dobu? Co vás živilo? Já jsem pracoval jako analytik. No. Spolupracuji s jedním nezávislým think tankem, analytickým centrem, který se zabývá analýzou politik na evropské úrovni, ale i na české úrovni. A já tam vedu projekt, který se jmenuje Česko hledá budoucnost. A je to skupina několika desítek lidí, kteří společně formulují alternativní scénář pro rozvoj České republiky ve všech oblastech, stran vzdělávání, stran dopravy, stran energetiky, stran kultury, stran zahraniční politiky. Prostě snažíme se vytvořit alternativní scénář k tomu, jak by Česká republika mohla vypadat za 15 let. Ten konvenční scénář, bohužel, zažíváme na vlastní kůži teď. Je to pomalý rozklad právního státu, je to vlastně degradace politiky, je to vlastně ztráta důvěry v to, že stát a politika může lidem vůbec přinášet něco dobrého. To je ten scénář, který běží teď. A pokud tenhle scénář necháme běžet, tak se setkáme určitě ještě s mnohem horšími událostmi, než jenom nějaké pády vlád, ale setkáme se s tím, že se nám pod rukama úplně vytratí to, co nás spojuje, to jest smysluplné společenství občanů, kteří hledají to, jakým způsobem uspět v Evropě, jak uspět ve světě, jak si zajistit co nejkvalitnější podmínky pro život. Tohle nejsou prázdné pojmy, tohle je vlastně tvrdá realita, která naráží na naše očekávání, jak by Česká republika mohla vypadat, kdyby se rozvíjela v nějakém pozitivnějším scénáři. A to klíčové, co tam vidím jako hlavní problém, je to, že jsme si přestali umět vládnout. Já vás přeruším. Takhle, jak vás poslouchám, tak nabývám dojmu, že vy nahlížíte na tu občanskou společnost takovým vícefaktorovým modelem, kde na jedné straně ta ekonomika, na druhé straně právo, ekologie a kultura, všechno to propojete dohromady a přistupujete k tomu, jako by to byl nějaký jednolitý celek. Pochopil jsem to správně? No, myslím si, že nemá smysl hovořit o jednotlivých politikách ve chvíli, kdy politika jako taková selhává. Dávám příklad. Moje zkušenost z ministerstva školství. I ve chvíli, kdy se ocitnete v roli ministra školství, lidé běžně si myslí, že v tu chvíli máte v rukou takovou moc, že můžete významně přispět ke zkvalitnění českého vzdělávacího systému. Takže vy tvrdíte, že ministr školství moc nemá. Je to bohužel tak, že česká politika se stala natolik netransparentní a natolik je v zajetí zákulisních zájmů, že ani ve chvíli, kdy jste členem vlády, tak nemáte žádnou záruku toho, že zákony, které navrhujete, se ve sněmovně úplně nerozpadnou. Peníze, které chcete investovat do rozvoje třeba informačních technologií, takže někde na půl cesty se nestratí. Na co všechno to ukazuje? To ukazuje především na to, že kvalita českého státu, kvalita veřejné správy, kvalita toho, jakým způsobem sami sobě vládneme, je na velmi nízké úrovni.
A to, s čím zelení přicházejí, a to je to, proč u zelení vůbec jsem, je to, že říkáme, je potřeba nejenom prosazovat správné myšlenky. Například to, že bychom měli mít možnost, svobodu pro to, abychom se rozhodli například zvolit si dodavatele energie, který bude čerpat pouze z obnovitelných zdrojů. Ale je potřeba taky uvažovat nad tím, jak takovéhle řešení prosadit správnou cestou, tak, aby se z něho na půl cesty někde nestalo něco úplně opačného, co tu myšlenku zdiskredituje. Jako jsme to například viděli v případě fotovoltaiky. Správný záměr, správná myšlenka, ale politika selhala v nastavení principů, těch mechanismů, které dávají legislativní rámec tomu, co, jak tam se jim nesli veřejné peníze. Nestihla reagovat na to snížení ceny těch fotovoltaických panelů. Ano, to, a návratnost to posunulo samozřejmě jinam. Proč nestihla reagovat? Nestihla reagovat proto, protože bylo v něčím zájmu nereagovat včas. A nebyli jste náhodou vy ve vládě těsně předtím, když se to připravovalo? To je důležitý moment. Řada lidí předpokládá, že zelení jsou ti, kdo nesou hlavní odpovědnost. No jedni z nich. A k tomu já bych se chtěl velmi důrazně ohradit. Ta čísla, která ukazovala na to, že dochází k velkému rozkmitu mezi investicemi, mezi pořizovací cenou fotovoltaických elektráren a návratností, tak ta čísla měl k dispozici ministr průmyslu a obchodu za ODS, byl to premiér Fischer, byl to energetický regulační úřad, ale tou dobou už zelení byli dávno v opozičních lavicích, nebyli ve vládě a rozhodně nebyli těmi, kdo tahle čísla měli na stole. To znamená, ten, kdo měl reagovat, stát, to znamená šéfka energetického regulačního úřadu, či ministr průmyslu a obchodu a premiér nereagovali včas a bohužel tady došlo k tomu, že nepřiměřeně vysoká podpora proudila na jeden typ obnovitelných zdrojů. To je, myslím, že škoda. Já myslím, že tady by bylo potřeba ještě dodat takovou faktickou poznámku, že celá řada těch fotovoltaických elektráren, o kterých zde hovoříme, tak ta problémová část se netýkala pouze připojení v roce 2010, ale velice dobrou ekonomickou návratnost, dokonce ještě lepší než ty připojené v roce 2010, byly elektrárny připojené v roce 2009. A to, jestli se nepletu, vy jste ještě v té době ve vládě byli, v roce 2009, a předpokládám, že ta legislativa, na základě které oni se připojovali, se připravovala samozřejmě v roce 2008. Ta legislativa byla připravena od roku 2005 a 2006, kdy ještě zelení vůbec nebyli ve sněmovně. Tak na základě téhle legislativy ta podpora plynula. To, jakým způsobem byla tato čísla dána k dispozici, za to rozhodně neneseme odpovědnost my. Tímhle je pověřen energetický regulační úřad a ministerstvo průmyslu a obchodu. V té době, kdy ta čísla za ten rok 2008-2009 byla k dispozici, my už jsme byli skutečně v těch opozičních lavicích, to si lze zjistit jednoduchým zagooglováním na internetu. To podstatné je něco podle mě jiného. V Česku se pravidelně stává to, že projekty, ať už je to podpora obnovitelných zdrojů, nebo digitalizace státní správy, nebo jakákoliv jiná veřejná investice, se na začátku tváří jako velmi správný záměr. Ale pak se ty peníze rozutíkají. Část peněz je třeba vynaložena velmi nešetrně, nehospodárně. Dostalo se třeba i do kapsy těch, kterým do kapsy nepatří. Ten problém spočívá někde jinde. To není, že bychom neměli dobré recepty, ověřené zkušenosti třeba ze zahraničí a tak dále. Ten problém je, že máme neprůhlednou, nekvalitní veřejnou správu a že politika je zatížena klientelistickými zájmy. A s tím je potřeba něco udělat. To znamená, předtím, než se začneme bavit o tom, co je potřeba dělat ve vzdělávání, v energetice, ve zdravotnictví, pojďme si říct, jestli máme vůbec nástroj pro toto prosadit a jestli předpokladem jakéhokoliv prosazení, jakékoliv dobré myšlenky, není to, jakým způsobem má být prosazována. Ve chvíli, kdy máme netransparentní procesy, ve chvíli, kdy máme sněmovnu, která umožňuje přílepky, ve chvíli, kdy schvalujeme zákony, které mají významné díry, ve chvíli, kdy máme politické strany, které čerpají netransparentně prostředky na svoje volební kampaně, tak potom se... Máte tam si někoho konkrétního? No určitě. Vemte si například kampaň Miloše Zemana, vemte si kampaň prezidentskou Jana Fischera, vemte si kampaň sociální demokracie z minulých let, kdy
každý, kdo jenom trošku nahlídne do těch čísel, tak vidí, že ten objem nakoupeného mediálního prostoru neodpovídá těm částkám, které na to byly vynaloženy. To znamená, evidentní to ukazuje na to, že do té politiky plynou ještě černé peníze od někud jinut, které vůbec nejsou vykazovány. My jsme jako myslíte zelení... si, já se k tomu vrátím ještě tady k tomu, co říkáte, že nepochybně je to zajímavé. Myslíte si, že ta příčina je v tom, že s nimi spolupracují ty mediální domy, které jim tu reklamu takhle mediálně levně prodávají, anebo skutečně oni mají černé peníze, kterými platí těm mediálním domům bokem? To já nedokážu říct, protože tohle bych dokázal tvrdit s veškerou určitostí, pokud bych na to měl důkazy. Nicméně dávám zase příklad. Chcete říct, že stejné podmínky tržní z hlediska nákupu mediálního prostoru neplatí pro vás jako pro jiné? Určitě neplatí. Jednak je to dáno tím, kolik peněz vůbec investujeme do reklamy a do médií. A za druhé je to dáno tím, že tyto subjekty, které dlouhodobě spolupracují s některými mediálními domy, mají samozřejmě eminentní zájem na tom, aby potom získávali přístup k veřejným zakázkám ve chvíli, kdy se ten politický subjekt dostane k moci. To vytváří velmi silné klientelistické spojení, které nakonec znamená to, že potom stačí, aby ten mediální dům řekl, no ale já vám na to dám množstevní slevu a budete mít billboard za korunu. A pak nemůže nikdo nic říct oproti těmto tržním podmínkám. Ale to je absolutně pokřivené vidění. My jsme právě proto, že vidíme velký problém v tom, že lidé už nedůvěřují politice, protože si myslí, že do ní plynou špinavé peníze, že tam jdou lidi jenom za prospěchem, že moc je zkorumpovaná. My jsme připravili sadu několika zákonů, které máme už v paragrafovaném znění, které by měly tuhle systémovou korupci odstranit anebo významně omezit. Já se vás zkusím zeptat na konkrétní případy. Nemám na mysli teďka korupci, ale mám na mysli určité propojení mediálního prostoru s politikou. Vaše bývalé poslankyně ze stranu Zelených spolu založili jinou stranu, zelenou stranu, Demokratická strana Zelených. Ta byla spojená s jedním mediálním domem také, skrze jednoho svého člena. Tak to byla možná první taková vaše zkušenost, protože ta firma, že, pana Soukupa, prodávala právě i politickým stranám mimo jiné prostor mediální. Považujete třeba tohleto za něco, co není v pořádku, anebo říkáte, to může vlastně udělat každý něco takového? Myslím si, že kupovat si reklamní prostor v politice je běžná a legitimní věc, a co když ale přímo, měl by být regulován. A co když přímo ten vydavatel či poskytovatel toho mediálního prostoru kandiduje ve volbách? Myslím si, že nikdo nemá právo být omezován ve svém pasivním volebním právu kandidovat. Ano. Myslím si, že to problém není. Aktivní problém je něco aktivním i pasivním volebním právu. Problém je někde jinde, podle mě. Problém je v tom, že volební kampaně a jejich financování nepodléhají žádné důsledné kontrole. To znamená, my například navrhujeme, aby všechny položky volebních kampaní byly zdokumentovány až na úroveň samotného nosiče. To znamená, aby v každé kampani součástí jeho vyúčtování bylo to, jaký objem a kolik médií bylo nakoupeno, za jakou cenu, a požadovat, aby byly nakoupeny za cenu obvyklou na trhu. Zkusím se vás zeptat konkrétně. Dejme tomu, že jsem vlastník mediálního domu například Mafra. Je špatně, když dám jinou cenu inzerce jednomu politickému subjektu, který kandiduje, a druhou cenu někomu jinému. A argumentuje tím, že ten první subjekt vzal jiné množství toho prostoru než ten druhý a proto mohou mít rozdílnou cenu? Myslím, že je špatně. Já si myslím, že by měla být tato cena stanovena pevně pro volební kampaně a zároveň, že by mělo být volební kampaně a rozpočty zastropovány. To znamená, není možné, aby se tady křivila volební soutěž mezi stranami tím, že jedna může věnovat na volební kampaň 500 000 a druhá třeba jenom 500 000.
je potřeba nastavit nějaký rozumný strop, třeba 70 milionů korun, který by platil pro úplně všechny. Na druhou stranu, vy jste zmiňoval ty prezidentské volby, tam ten strop byl a přesto se tam ty problémy objevily také. To protože ta legislativa, která se týká volební kampaní, je absolutně bezzuba. To znamená, že je potřeba nejenom zastropovat, tak jak už je to teďka, ale je potřeba přinutit politické strany, aby velmi důsledně vykazovali každou položku svých volebních kampaní. Mělo by to být přístupné na internetu komukoliv, tak aby to mohl konfrontovat se skutečností. Tohle se neděje. Zároveň by za to měly být stanovené velmi přísné sankce. Pokud ten zákon nemá stanoveny sankce, jakože nyní nemá, tak potom je úplně bezzubý. Co by mohla být taková sankce? Třeba, že přijdu o ten mandát, který jsem takhle získal? Já si myslím, že by minimální sankce měla být vrácení, respektive pokuta v minimálně dvojnásobné výši, než okolik byl třeba ten volební limit. Pokud třeba takhle získám pozici třeba prezidenta nebo premiéra, tak to je pokuta, která se snadno zaplatí. Že? Já si myslím, že volba z hlediska ústavního, tu není možné omezovat tímhle s tím, jako ve chvíli, kdy člověk získá mandát, ten dopustí se trestného činu. I když poruší zákon při tom získání toho mandátu? Ten zákon samozřejmě by měl přísně nastavovat, co se smí a co nesmí. A pokud by existoval například by třeba jedna strana vynaložila místo 100 milionů korun na kampaň 150 milionů korun, pak by pokutou za překročení tohle zákona měl být dvojnásobek. To znamená zase 2x 50, 100 milionů korun pokuta. A myslím, že si každý rozmyslí, jestli takovou to pokutu chce platit. Na druhou stranu politické strany získávají příspěvky za volební výsledek a často ten příspěvek může být dostatečný pro pokrytí takové pokuty. Ne, už by neměl být. Myslím si, že chtěli bychom tedy zastropovat ten státní příspěvek, který politické strany dostávají, protože to opět velmi znevýhodňuje ty, kteří získávají. O tom už hovořil tady v našem pořadu pan Petr Mach, ten říkal, že by se to mělo úplně zrušit. Já si myslím, že by se to zrušit nemělo, protože ten příspěvek za hlasy umožňuje, je vlastně, má hluboký demokratický smysl. Pokud chceme, aby ve společnosti docházelo k soutěži politických stran a navzájem si konkurovali, tak vzhledem k jejich podpoře v té společnosti a jejich postojů a názoru je potřeba jim poskytnout alespoň nějaké minimum prostředků pro to, aby mohli rozvíjet svoji činnost. To si myslím, že je naprosto správně a patří to k nějakému demokratickému minimu drtivé většiny západních demokracií. Pane Liško, pojďme se vrátit zpátky k vám. Jak to přišlo, že Ondřej Liška vstoupil do politiky a začal se zajímat o veřejné dění? Já myslím, že u každého, kdo do politiky vstupuje s podobnými ideály jako já, tak je na začátku nějaká nespokojenost. A s čím jste byl nespokojený? Byl jsem nespokojený s tím, jaký byl stav české politiky v roce 2002. Byl jsem znechucený opoziční smlouvou, byl jsem znechucený pokusy Miloše Zemana a Václava Klause zavést většinový volební systém, omezit občanská práva, omezit občanskou společnost, způsobem, jakým zacházeli s ústavou. Tohle byly věci, které mě jakožto tehdy občanského aktivistu úplně jednoznačně postavili do rozhodnutí, zda chci jenom protestovat, zda chci jenom se na to stěžovat a dělat něco na komunální úrovni, nebo jestli má smysl vstoupit do politiky a angažovat se. A kolik vám bylo let v té době? To mě bylo o 11 let méně, to znamená nějakých 24. 24? No. To není moc? Myslíte, že 24-letý člověk je zralý na politiku? Tak na politiku člověk není zralý nikdy. Myslím si, že zralost a moudrost je v politice nedostatková surovina obecně, ale myslím si, že mladí lidé do politiky mají, že tam ty zkušenosti mají sbírat. Nemyslím si, že je úplně dobré, aby mladí lidé zastávali vysoké politické funkce. Třeba funkci poslance. Že? Máme celou řadu poslanců, kteří jsou v poslanecké sněmovně prakticky celý svůj profesní život. Samozřejmě, že by jim prospělo, aby se taky dělali něco jiného, ale já bych to neodsuzoval. Já si myslím, že někdo může být dobrým profesionálním politikem klidně celý život, ale je potřeba, aby velmi dbal na to, aby se nevzdálil tomu běžnému životu. A to nelze dělat nějak jinak, než že na tom bude systematicky pracovat. Ten problém vidím někde jinde. Mládí samo o sobě
není žádnou zárukou toho, že do politiky přijde nový vítr. Naopak je potřeba jít do politiky ve chvíli, kdy člověk nějaké zkušenosti má, a nebo musí mít natolik vyzrálou osobnost, aby dokázal ustát tlaky, které v té politice se nepochybně vyskytují. Já jsem tehdy nešel do politiky hned, já jsem napřed byl zvolen komunálním zastupitelem v Brně, pak jsem pracoval jako poradce v Evropském parlamentu, žil jsem 3 roky v Bruselu, věnoval jsem se evropské politice a pak jsem se vrátil a kandidoval jsem ve volbách do sněmovny v roce 2006. Byl tam jste uspěl, ano. A následně jsem se o 2 roky později stal ministrem školství. Tohle je... To vám bylo kolik let, když jste se stal ministrem? Myslím, že mi bylo nějakých 30. To je velmi mladý věk. 29. Myslím si, že... Byl jste na to zralý? Myslím si, že by bylo lepší, abych byl zralejší, jo? Protože to je skutečně velmi odpovědná funkce. Myslím si, že jsem v té funkci, řekněme, obstál, ale taky jsem se nevyhnul některým chybám, který bych se třeba dneska vyvaroval. Myslím si, že ani tak nesouvisí s politikem. No, rozhodně jsem například na ministerstvu strpil lidi, o kterých jsem věděl, že mi neradí dobře. To byl kdo třeba? To byl například profesor Matějů, který byl na ministerstvu ještě předtím, než jsem tam přišel já, a který měl na starosti analýzu fungování vysokých škol a návrh, jakým způsobem by se mohla odebírat reforma vysokého školství. To je člověk, se kterým jsem se v mnoha ohledech nezhodnul, nicméně pak jsem byl nucen se s ním rozloučit, ale za tu dobu, co pro mě pracoval, dokázal napáchat velmi výrazné škody a já toho lituju. To je, myslím, že asi největší chyba, které jsem se dopustil na ministerstvu školství. To důležité je podle mě, aby... Co pozitivního po vás zůstalo na ministerstvu? Co pozitivního? No tak myslím, že by o tom měli mluvit jiní. No, tak mě by zajímal váš názor, pochopitelně. Já nerad kluby, myslím, že by za mě měli mluvit výsledky mé práce. No, jste kandidujete dvoleb, bylo by dobré myslím si voličům sdělit, co se vám povedlo. Já jsem hodně usiloval o to, aby ministerstvo školství, které nemělo dobrou pověst, jakožto kvalitní, dobře fungující úřad, aby dokázalo tuhle velmi složitou politiku, jako je vzdělávací politika, aby dokázalo na jedné straně odborně zvládat a na druhé straně dobře realizovat. Tohle byl největší problém. Ministerstvo školství hospodařilo tehdy s velmi vysokými prostředky z evropských fondů a administrovat, rozdělovat tyto prostředky transparentně a zároveň na dobré účely bylo tehdy v krizi. Já jsem se zasadil o to, aby tyhle prostředky byly a jejich hospodaření s nimi velmi zásadně zprůhledněno. Zasadil jsem se o to, aby velmi podfinancované školství a velmi nízké platy učitelů vzrostly o 4,5 miliardy korun ročně. A myslím si, že to je zhruba třetina toho, o kolik by ty platy učitelů měly být navýšeny nyní. Myslím si, že k tím klíčem ke kvalitnímu vzdělání je na prvním místě kvalitní pedagog. A jestliže chceme kvalitní pedagogy, tak musíme vytvořit podmínky pro jejich práci, pro jejich vzdělání, pro jejich kariérní růst a pro ten samotný výkon pedagogické práce. Ty podle mě dneska v České republice neexistují. Máme druhé nejhůře placené, nejhůře financované školství. O vzdělávání není možné hovořit pouze jako o nějaké položce nebo nějaké černé díře, které se sypou peníze, nýbrž jako o investici. Jestliže existuje nějaká smysluplná investice v dnešní době, tak je to investice do kvalitního vzdělání. A myslíte, která se vrátí, že by měl platit stát zrovna? Musí platit stát. Vzdělání je veřejná služba. Třeba i vysoké školství. Vysoké školství také. Když třeba jsou studenti, kteří pilně pracují, plně studují, makají na sobě. Na druhou stranu jsou studenti, kteří se přihlásí na vysokou školu pouze proto, aby, protože z toho plynou nějaké další výhody, jako že třeba nemusí do práce, nebo že mají do určité míry osvobozenou daňovou povinnost, tak nemyslíte si, že se vytrácí díky tomu, že to za ně platí stát, ta odpovědnost, že si neváží toho vzdělání? Myslím si, že tak není. Myslím si, že to jsou výjimečné případy. Myslím si, že drtivá většina mladých lidí studuje proto, protože se chce v životě nějak smysluplně uplatnit
a jejich uplatnění ve společnosti není jenom jejich vlastním zájmem, ale je zájmem celé té společnosti. A proto si myslím, že by vzdělávání na všech stupních v určitém standardu mělo být bezplatné. Existuje tady nabídka soukromých vysokých škol, kde se školné platí, a pokud jsou kvalitnější, nech na ně studenti jdou, pokud jsou ochotní za to zaplatit. Dneska je to vlastně úplně opačný problém. Zažíváme útěk ze základních a středních škol do soukromého školství. Úroveň především základních škol stagnuje a v některých oblastech dokonce klesá. A jestliže chceme zabránit tomu, aby se Česká republika stala zemí, která není schopná konkurovat, jejíž společnost se rozpadá, jejíž členové nemají šanci najít příležitost k realizaci, k zaměstnání, tak musíme investovat do kvalitního vzdělání. Všichni politici mluví o tom, že je potřeba investovat do vzdělání, ale je potřeba to udělat. Proto je potřeba hledat konsenzus. A já si myslím, že peníze na vzdělávání tady jsou, i kdyby si je Česká republika měla půjčit. Protože pokud si tyhle prostředky nenajdeme, nevytvoříme, tak celá společnost bude degradovat. Bez vzdělaných lidí, bez možnosti jejich uplatnění na pracovním trhu, nebude prosperovat ani ta země jako taková a její ekonomický výkon prostě bude klesat. Ale není to jenom otázka ekonomiky, je to i otázka velmi individuálních, osobního, řekněme, osobních hodnot. To, jak vzdělání není jenom otázka uplatnění se na trhu práce, ale vzdělání je taky otázka toho, jak jsme potom spokojeni v životě, jakým způsobem přistupujeme k druhým lidem. To znamená, jsou to hodnoty. Tyhle hodnoty se z toho vzdělávání bohužel vytrácejí. Myslíte si, že když jste dokázal zvýšit platy učitelům, že to je váš největší politický úspěch? Možná je ten více viditelný, ale myslím, že se mi podařilo dosáhnout i jiných věcí, které jsou stejně podstatné. Podařilo se mi například v tom nefunkčním aparátu ministerstva školství sebrat ty nejlepší odborníky, přizvat je ke spolupráci na dlouhodobém scénáři, kudy se má vzdělávací politika ubírat a zahrnout do něj i pedagogickou veřejnost, do jeho tvorby. To si myslím, že byl veliký úspěch, který se zúročil i třeba v případě jiných ministrů, kteří přišli po mně, kteří na tuhle práci mohli navázat. To, co schází České republice a vzdělávací politice, je právě nějaká dlouhodobá vize toho, jakým způsobem se má vzdělání adaptovat na ty nové podmínky, ve kterých dnešní děti a mladí lidé vyrůstají. Co naopak bylo největší zklamání v politice? Moje největší zklamání? Lidské ego. Já si myslím, že drtivá většina dobrých věcí, které se nedaří prosadit nebo nepodařilo prosadit, nakonec nenarazila na to, že by to nešlo, že by na to nebyly peníze, že bychom nevěděli, jak to udělat, ale narážela na ego některých lidí, kteří byli v klíčových pozicích. Máte na mysli v poslanecké sněmovně? V poslanecké sněmovně, ve vládě, kteří prostě nebyli ochotní ustoupit. Kdo třeba? Takhle, já jsem to vzal jako velmi obecně. Víte, co my chceme vždycky konkrétní. No, já vám řeknu takto, prostě, když se například přijdete s návrhem, který je velmi smysluplný, konkrétní, podporovaný i vašimi kolegy, ale nakonec je tam někdo, kdo ho vetuje, jenom proto, že ho nenavrhl on sám. No, to byl kdo? takových případů bylo víc. Takový ten poslední, co vám utkvěl v paměti, můžete zmínit? Některé věci, které jsem třeba prosazoval v oblasti péče o děti, ochran práv dětí, tak třeba tehdejší ministr práce a sociálních věcí Nečas, který jinak v tomto ohledu vycházel velmi vstříc, tak třeba některé věci nakonec nedopadly jenom proto, protože vycházely od nás, z ministerstva školství a nikoli z jeho rezortu. Podobně například se jedna z věcí, na kterých nám velmi záleželo, a to bylo třeba omezení jízd kamionů o víkendech a odlehčení českým silnicím a lidem o víkendech, tak ministr Řebíček tehdejší zdržoval tak dlouho po celé volební období, ačkoliv se na něm pracovalo od samého začátku fungování té vlády, až to nakonec vůbec nedopadlo. Myslím si, že tam hrála úlohu i určitá otázka prestiže, úplně zbytečná, a prostě ODS nás vládě nechtěla
pustit k tomu, abychom prosadili něco, co by veřejnost vnímala jako dobré a smysluplné opatření. Byli tyto lidé, nebo jsou tyto lidé, které jste zmínil, takový lidé, se kterými si už nedokážete nikdy představit spolupráci v politice? S ODS si nedokážu vůbec představit spolupráci. Ta strana se ukázala jako vnitřně prohnilá. Je strana, která je tak hluboce provázána s korupčními zájmy. Byl jste někdy svědkem korupce? Já jsem nikdy svědkem korupce nebyl, nicméně o korupci se většinou nedozvíte, pokud vám ji nikdo rovnou nenabídne. Ale můžete se o ní dozvědět z velmi silných indicí. Podle toho, když najednou vidíte, že někdo jedná v rozporu s tím, co je, jsou zřejmá fakta. Takže jako přes nepřímé důkazy si myslíte, že jste korupci schopen identifikovat. My jsme se o tom bavili na začátku našeho rozhovoru v souvislosti s financováním těch politických kampaní. Mě by zajímalo, proč něco tak zřejmého, jako je zprůhlednění financování politiky a politických stran, proč se tomuto našemu návrhu všechny parlamentní strany systematicky brání. Podle mě jediný důvod je, že nechtějí přijít o peníze, které získávají z těchto černých fondů. Neexistuje jiný důvod, proč se tomu bránit. Už to mělo být schváleno. Které strany myslíte tedy, že mají peníze z černých fondů? Já si myslím, že fakticky, pokud bychom to posuzovali podle síly, s jakou odmítají zprůhlednění těchto financování svého hospodaření a své politiky, tak jsou to všechny parlamentní strany, které dneska v tom parlamentu sedí. To je smělé tvrzení, myslíte si, že... Nedošlo k mílce, já neobvinuji teďka z korupce. Já se jenom ptám, jak je možné, že brání tak zásadní věci, jako je zprůhlednění financování. A ptám se jich, je to proto, že by vám to bránilo financování vašich kampaní, anebo je to proto, že to považujete za nesmyslné? Nikdo mi neřekl, že to považuje za nesmyslné. Takže jste logicky usoudil, že to je... Já jsem logicky usoudil, že to evidentně bude něco jiného. A já se jenom ptám jako logicky, kde ty problémy jsou a co s nimi je možné dělat. Pokud Zelení vstoupí do sněmovny, tak nebudou spolupracovat s nikým, kdo by automaticky nepřistoupil na podporu tady tohoto druhu protikorupčních zákonů. Protože bez nich se nemá smysl o politice vůbec bavit. Teďka, když obrátím list a odejdeme od těch negativních témat, od toho, koho nemáte rád, koho naopak obdivujete, kdo je váš politický vzor? Na současné politické scéně zatím... No, musí to být současná politická scéna. Kdo vás inspiroval? Mě třeba velmi inspiruje kolega, šéf německých zelených, Cem Özdemir, předseda německé strany zelených, který vede zelené do voleb teď za 3 týdny. A to je člověk, který má velké charisma, velkou přesvědčivost, pochází ze Švábska, je to Turek zároveň. Narodil se tam už jako druhá generace dětí a vlastně symbolizuje to nové Německo, Německo těch, které je občanské, to znamená bez ohledu na barvu pleti, náboženství, moderní přístup k životu. Není to žádný dogmatik, je to člověk, který umí velmi věcně diskutovat a který inspiruje velkou část německé veřejnosti k tomu, aby se obrátila k plánům, které němečtí zelení mají nejen v oblasti energetiky, ale v ekonomice, ve vzdělávání. To je člověk, který si myslím, že si zaslouží pozornost. Nedávno v Lidových novinách s ním byl velký rozhovor. Myslím, že to stojí za inspiraci. Pane Liško, pojďme se podívat na váš profil, na deníku Politika. Průměrná známka 3,3. Naši uživatelé známku jako ve škole. Jste spokojený jako bývalý ministr školství s touto školní známkou? Tak nevím, jak moc je to reprezentativní, ale 3,3 v době, kdy poslanec či politik je považován za vlastně jakéhosi páriu, někoho, kdo vlastně do slušné společnosti nepatří, tak je to ještě nakonec hodnocení dobré. No, v našem vyjádření to znamená ani oblíbený, ani neoblíbený. Tak v tom případě je to asi kombinace těch, kdo mě... je to nějaký průměr a vidím tam, že tam někdo dal i jedničku, takže evidentně mi někdo musel dát i pětku, aby to dostal na tu trojku. A to si myslím, že je dobře. Jako politik by neměl lidi úplně rozdělovat, ale měl by být čitelný. To znamená, je zřejmé, že pokud chcete v politice něco prosadit a chcete být úspěšný politik, tak logicky s tím jde i to, že budete mít spoustu nepřátel. Těch já mám určitě dost a dost, ale snažím se vždycky vést velmi věcnou diskuzi, protože to je jediné, co stojí za to. Když už jsme u těch vašich nepřátel, tak deníkem Politika hýbe jedno
poměrně aktuální téma, a to je vznik nové politické strany LES, vašeho bývalého kolegy a bývalého předsedy vaší strany, pana Bursíka. Uživatelé deníku Politika tohle téma hodně řeší. Co vy byste jim vzkázal k tomuto tématu? Já bych jim řekl asi to, aby si sami velmi dobře rozmysleli, jestli má smysl uvěřit někomu, kdo 5 týdnů před volbami založí novou politickou stranu. Já jenom vám skočím do řeči, se omlouvám. 5 týdnů před volbami, ale v zápětí jsme se dozvěděli, že ta strana vůbec do voleb vlastně nepůjde. Jak to vyhodnocujete jako analytik? Vy jste profesí analytik, jenom podotýkám. Já to taky nevím, jestli mám být jako politik, nebo jestli mám být jako analytik. Jako politik říkám, že je to akt velkého zoufalství. Jako analytik říkám, že taková iniciativa neměla od počátku velkou šanci na úspěch. Politika není jenom, to nejsou jenom mediální prohlášení. Politika je taky docela tvrdé řemeslo. Pokud chcete například kandidovat ve volbách do sněmovny, musíte sestavit kandidátky, na které musíte umístit bezmála 450 lidí, kterým věříte. A získat tyto lidi na kandidátky, získat je pro svou politiku, získat je pro program, který prosazujete, to se nedá udělat ze dne na den. Já toho odchodu Martina Bursíka lituji, protože s ním odešla i část zkušenosti, byly podstatná část zkušenosti s prosazováním ekologické politiky. Myslíte si, že to byl kvalitní politický materiál, Martin Bursík? Já se o lidech nevyjadřuji jako o materiálu, ale myslím si, že jako expert na politiku životního prostředí ho v Zelených nikdo nespochybňoval a já rozhodně ne. Zároveň jedna vlastnost, kterou v politice potřebujete a která je absolutně nezbytná, tak ta vychází z faktu, že v politice sám člověk prosadí velmi málo nebo nic. To znamená, pokud chcete něco prosadit, potřebujete kolem sebe lidi, kterým věříte a kteří věří vám. To znamená, musíte být týmový hráč. Pokud týmový hráč nejste, jste v politice na špatném místě. Rozhodně ve straně Zelených. Takže z tohoto hlediska není špatně, že Martin Bursík odešel. Pan Liško, používám na závěr tradiční otázku, kterou kladu všem hostům. Máte nějakou informaci, o kterou byste se chtěl podělit s našimi diváky a kterou vy sám považujete za důležitou, aby zazněla ještě před nadcházejícími volbami do poslanecké sněmovny? Jste mě překvapil. Nějakou novou informaci, která by najednou otevřela dveře. Důležitou informaci. Já si myslím spíš, že je potřeba stát nohama na zemi a že nás za těch 5 týdnů čeká obrovská příležitost, jak dát České republice nový směr. Česká republika zažívá stagnaci, zažíváme vlastně destrukci úplně základních hodnot, ať už je to respekt k lidem, respekt lidské důstojnosti, anebo to, že ztrácíme náš ekonomický, kulturní potenciál v Evropě. Lidi mají možnost za 5 týdnů rozhodnout o tom, jestli dají znova ztracený hlas těm, kdo už tam seděli, anebo svůj hlas investují do těch, u kterých mají čitelnou historii, do lidí, kteří můžou věřit, a lidem, kteří myslí dál než za horizont jednoho volebního období. To je podle mě jediné podstatné, co se dá před těmi volbami říct. Pane Liško, já vám děkuju za rozhovor. A s vámi, naši milí diváci, se těším na další díl politickaosobnost.cz. Děkuji za pozvání. Naschledanou. Naschledanou.